Příjemný dobrý večer, milí posluchači, zdravím vás opět ze svobodného vysílače, uplynula, udeřila 19. hodina, no a jsme tu zpátky my na svobodném vysílači, zdraví vás od mikrofonu Vítek a vítám vás u našeho vysílání, jsme rádi, že jste si nás naladili, protože určitě vás motivoval program a hosté, které vlastně vidíte dnes v našem vysílání, v našem programu vysílání svobodného vysílače, čemu se ani moc nediví. Ministerstvo spravedlnosti v čele s Marií Benešovou navrhuje novelu státního zastupitelství, která už nyní vyvolává prudkou vlnu nesouhlasu nejen v řadách státních zástupců, ale i také koaliční ČSSD i opozice. Utrhli se státní zástupci z řetězu a stali se jakýmsi státem ve státě bez kontroly vlády s doživotní neodvolatelností, tedy jacísi polobozy na zemi. Mají státní zástupci panickou hrůzu z toho, že by za své chyby mohli začít nést zodpovědnost? Jaké jim nyní hrozí postihy? Snaží se státní zástupci kořistit stále větší díl moci nad rámec jejich působení. Tyto palčivé otázky se dnes pokusíme zodpovědět, ale zároveň naše povídání doprovodíme konkrétními excesy státních zástupců, které legitimizují naše výše položené otázky. A dnes tu proto už vítám předsedkyni institutu Aleny Vitáskové, bývalou předsedkyni také Energetického regulačního úřadu neboli ERÚ Alenu Vitáskovou. Aleno, vítejte. Dobrý večer a děkuji za pozvání do vysílání. A také detektiva lovce šmejdů Zbyňka Prouska, také z téhož institutu Aleny Vitáskové. Zbyňku, také vítejte u nás. Já vás také zdravím a zdravím všechny naše posluchače. Tak a taková rozjezdová, rozstřelová otázka na úvod našeho pořadu, pro oba stejná. Měli by podle vás být státní zástupci pod větší kontrolou ministerstva spravedlnosti? Je toto ministerstvo vůbec dostatečným garantem pro to, aby státní zástupce kontrolovalo? Alena Vitásková. Tak, to je velmi složitá otázka, protože aby ministerstvo kontrolovalo státní zástupce, si nedokážu do jisté míry představit. Já si dokážu představit, že je zákonem dáno, že budou prohřešky právě státní zástupců kontrolovány někým jiným, jako kárná řízení, než jsou sami státní zástupci. Jestli to pak bude nějaký úsek nebo nějaký institut na ministerstvu spravedlnosti nebo nějaká samostatná jednotka, jako je GIBS, to už je záležitost dalších propracování legislativy, ale v žádném případě to nemůže zůstat tak, jak to je, protože jakákoliv stížnost, jakákoliv z mého pohledu nezákonnost, kterou státní zástupce provede, tak se téměř nikdy neřeší, vždy se to zamete pod koberec, protože to řeší jeho kolega, jeho nadřízený a jednou řeším já tvůj prohřešek, po druhé ty můj. Já jsem se ještě neshledala s tím, že by státní zástupce byl skutečně potrestán za svoji šlendriánskou práci. Možná bychom tuto otázku lehce modifikovali, když paní Alena nadnesla vlastně, že státní zástupci sami sebe podrží, to znamená, nikdy to nebude ten prohřešek, protože pokaždé řeší kolegiálně ty případy sami sebe. Stejná otázka pro vás, pane Prousku, kdo by tedy měl kontrolovat státní zástupce? No já se shodnu v tom, že opravdu je to otázka jednoduchá, ale odpověď na ní už tak jednoduchá není. Nicméně musíme si myslím vycházet z toho stávajícího stavu a ten je podle mého názoru rozhodně neuspokojivý, já bych řekl dokonce až žalostný. Ale zkusím to říct takový dvou hledisek. Jedno takový trošku víc ze široka, kdy já to vnímám tak, že jdeme k volbám, jako občané si volíme nějaké politické subjekty, nějaké politické strany. Ty politické strany si potom obsazují podle nějakého klíče určité ústřední orgány, či řekněme ministerstva. V jejich čele potom stojí ministr a ten by měl prosazovat nějakou tu politiku nebo tu činnost, která je žádoucí ve veřejném zájmu. Čili jen stali z toho úhlu pohledu si myslím, že ministr by měl mít možnost určitě nějakým způsobem zasahovat a korigovat do působnosti a chodu a činnosti státního zastupitelství nebo vůbec všech složek, které má ve svém ranku. Když se bavíme o ministerstvu spravedlnosti, tak určitě v ranku spravedlnosti je státní zastupitelství. Už se přikláním spíš k tomu, že ano. Protože co je zrcadlem je tomu dnešní situace, kdy vlastně, když se chcete domoci domoci práva, tak a využijete nějakou cestu, nebo cestu využijete cestu z ministerstva spravedlnosti, třeba například konkrétně, tak se dostanete k tomu, že
ten ministr narazí na to, že mu řeknou, to je živá kauza. Čili pod věc živá kauza se dá schovat všechno, ale dá se tam taky schovat jakýkoliv účelový zájem. Dostáváme se potom k tomu, že já současnou situaci vnímám tak, že současný institut státního zastupitelství je něco jako Bůh na zemi. Jinými slovy, prostě přesto nejde vlak. Vy jste tady naznačili oba v tom úvodu, že prostě to není všechno v pořádku a já se k tomu přikláním. Já můj názor už jenom opakuju, jsem ho říkal několikrát, že já vnímám státní zastupitelství jako jakousi zhoubnou nemoc v systému justice. Protože státní zastupitelství se sice rádo zaštiťuje pojmem nestrannost, ale já tvrdím, že nestrannost rozhodně není libovůle a není svévole. Navíc jedině státní zastupitelství současný využívá takzvaný dvoustupňový systém, to už taky jste tady, paní Vitásková to tady zmiňovala svým způsobem. To znamená, že všechno funguje na jakýchsi dvojicích státních zástupců. To znamená, řeknu příklad, okresní státní zastupitelství a krajské státní zastupitelství. Máte nějaký problém jako občan, nebo oznamovatel, nebo účastník trestního řízení s okresním státním zastupitelstvím a vždy můžete využít pouze jakýsi nadřízeného orgánu, a to je krajské státní zastupitelství. Já se omlouvám, možná ty dílčí problémy, k tomu se dostaneme v zápětí, abychom opravdu nerozváděli základní úvodní otázku do přílišných detailů, tak já bych možná navázal na další věc, kterou tady máme, protože my jsme slíbili, že náš pořad budeme protkávat konkrétními jmény a kauzami státních zástupců, abychom pouze neteoretizovali, ale svá tvrzení doprovozovali konkrétními případy. Pojďme se podívat na to spodní patro soustavy státních zastupitelství, a to na okresní úroveň, konkrétně do Mělníka, kde působí okresní státní zástupkyně také Věra Luciková. Pane Prousku, to je vaše parketa, zkuste nám co nejstručněji převyprávit vaše zkušenosti s touto žalobkyní, abychom tedy přistoupili od teorie k praxi. Tak já úvodem předesílám, že tato paní státní zástupkyně není na okresním státním zastupitelství Mělníku jediná, nicméně jste ji zmiňujete proto, že toto jméno, tato paní je svým způsobem v uvozovkách mediální známá v souvislosti s kauzou, respektive je potřeba tady říct, že je to dozorová státní zástupkyně v mnou podaných trestních oznámeních. Je to jinými slovy, já to nazývám soubor nebo podání o souboru 50, nebo trestní oznámení o souboru 52 podání k dnešnímu dni. A tato paní státní zástupkyně Luciková je dozorovou státní zástupkyní od okamžiku, kdy tato kauza přešla z dozoru státního zastupitelství Litoměřice k dozoru státního zastupitelství Mělníku, a stalo se tak, mám dojem, v srpnu roku 2016. Aby naši posluchači, jak se říká, nestratili nic, aby prostě měli to, aby to navazovalo, tak jenom tady stručně zmíním, že v dubnu roku 16 jsem podal jakési pilotní trestní oznámení na proti osobám a proti skutkům, který můžeme zahrnout do rangu nekalého šmejdího biznisu, který já nazývám organizovaným zločinem. Od dubna roku 16 se tímto případem, touto kauzou zabývalo okresní státní zastupitelství Litoměřicích, a doplňuji k tomu, že velmi erudovaně z mého úhlu pohledu oznamovatele, a poté, protože celkem logicky dospělo ve velmi krátké době, což zase potvrzuje to skutečnost, že se tomu opravdu věnovalo, protože po nějakých, řekněme, duben až srpen. Zkusme prosím tu paní Lucikovou opravdu, abychom to soustředili přímo na tu otázku. To mají tedy do Mělníku a v Mělníku se ujala dozoru paní Luciková. Já jsem od toho okamžiku došlo takové navní očekávání, došlo k tomu, že ta trestná činnost z mého pohledu, to je trestná činnost, to trestní řízení nebylo organizovaný podle představ občana mě. Já jsem proto podal několik podnětů, ve kterých jsem to shrnul tak, že tato paní dozorová zástupkyně v potřebném rozsahu nekonala všechna šetření a nevyžadovala od policie veškerá opatření ke zdárnému dosažení účelu toho trestního řízení, to řeknu zletně, jinými slovy prakticky, aby došlo ke skutečnému odhalení všech těch podezřelých osob a aby byly stíhány všechny ty trestné činy, které se v té kauze jevily.
Předesílám, že v té kauze je 122 poškozených osob, který mají jméno příjmení. Je tam škoda bezmála 6 milionů korun, takže nejsou to nějaké hypotézy a nějaké teorie. Nicméně ten přístup paní státní zástupkyně Lucikové vnímám tak, že se vůbec podle mého názoru nezabývala třeba takovou věcí, jako je zajištění výnosů z trestné činnosti, protože celá řada těch figurujících osob disponuje obrovskými majetky, fakticky disponuje obrovskými majetky, a myslím si, že by to nemělo unikat pozornosti státní zástupkyně dozorující naprosto konkrétní trestní kauzu. To znamená, že podle vašeho tvrzení okresní státní zástupkyně, dozorová státní zástupkyně Věra Luciková odložila tyto případy? Já nevím, jestli je odložila, ale zase z druhé strany je potřeba dodat, že od toho roku 2016... Protože co konkrétně dělala? Mě by zajímalo, co konkrétně dělala. To právě nevíme, co ona konkrétně dělala, protože z té kauzy, jak bych to řekl, není žádný konkrétní vývod, jo? Není tam žádný očividný skutek. Figurující osoby, které můžeme nazvat podezřelí, se smějí, jsou spokojení, poškození, řada poškozených, s kterými jsem v kontaktu, nebyla dodnes vůbec třeba vyslechnuta ke škodě 40, 50, 60 tisíc. A to všechno se jeví, jako že to prostě není posuzováno v sounáležitostech a v souladu. A dokonce i podle některých dílčích informací, a to bylo taky součást jedno z mých podání vůči krajskému státnímu zastupitelství, když jsem říkal, že zaprvé tam je z toho všeho cítím takový formální a šablonovitý přístup, a za další, že na mě naprosto důvodně to působí tak, že ten dozor spočívá v tom, že jsou jednotlivé věci, jednotlivé ty oznámení vytahovány z kontextu těch předchozích oznámení nebo navazujících oznámení, a potom se to jakoby rozmělňuje z toho oznámeného konkrétního deliktu, ale který je v řetězu mnoha deliktů, se stává jakási bagatelní věc, aspoň taková snaha, a to rozmělnění je potom podle mě na úkor průniku té spravedlnosti. Ano, to znamená, že komplexní případ se rozmělňuje, řadí se to na různá oddělení tak, aby to vlastně nevyšlo z toho, že to je celistvý případ. Takto bychom to mohli shrnout, aby dostala slovo i Alena Vitásková. Slyšeli jsme, jak někteří státní zástupci pracují, nebo spíše respektive nepracují v podobě tedy paní Věry Lucikové, okresní státní zástupkyně z Mělníka, podle tvrzení detektiva lovce šmejdu Zbyňka Prouska. A ta situace je opravdu vážná. Je sice správné, že státní zástupci mají velkou porci nezávislosti, ale myslíte si, že si tuto nezávislost plíživě nepozorovaně rozšiřovali státní zástupci už od roku 2002. V čem je podle vás současný stav v rámci státních zástupců neudržitelný? Alena Vitásková. Tak když to vezmete v celkovém souhrnu, tak ta neudržitelnost spočívá v tom, že státní zástupci si dneska mohou dovolit úplně všechno. Úplně všechno. Mohou si dovolit vracet zprošťující rozsudky opakovaně soudu s odvoláním, s dovoláním. Mohou to do nekonečna, dokud soudy toto připustí. Některé kauzy trvají díky státním zástupcům a právě jejich nezodpovědnosti 10, 12 let, 13 let, a jim se nemůže nic stát. Stále dokola se budou dovolávat, takže to je jedna, nebo odvolávat. Já bych se ale ještě vrátila k možnosti Ministerstva spravedlnosti, jaké má dneska podle zákona. Ministerstvo spravedlnosti nebo v této chvíli ministryně spravedlnosti Benešová má možnost zahájit a dát podnět ke kárnému řízení jak na státního zástupce, tak na soudce. Stejně tak prezident republiky Miloš Zeman má tuto možnost. Že těchto zákonných možností nevyužívají, tak může být občanům pouze líto. Takže nezávislost státních zástupců, která je možná i nějakými demonstracemi Milion chvílek vyžadována, aby byli nezávislí. Oni úplně nezávislí nejsou, protože asi pracují na nějaký pokyn mnozí, protože není možné, aby takovýmto způsobem vykonávali svoji práci. A já teď vezmu jeden konkrétní příklad. Já půjdu do nejvyšších řád. Já půjdu kolem případu nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana. Když vezmete stav státního zastupitelství pod jeho vedením, tak si mnozí musí trhat vlasy na hlavě, protože ten stav je neúnosný. Státní zástupci se de facto pokusili o politický převrat již po druhé. Poprvé se jim povedl, to bylo de facto v kauze premiéra Nečase. Tam se můžeme bavit skutečně o
politickém převratu, o přepsání politické mapy v České republice, tím, co se odehrálo v roce 2013, a byli u toho státní zástupci, kteří de facto dozorovali celý ten případ. A za druhé, je to teď nedávno, já tomu říkám černý pátek 13. září, a tam vidíte, že státní zástupce Šaroch po 4 letech změnil názor. A v kauze Čapí hnízdo, kdy se snažili odstranit z vlády pana Babiše po druhé, poprvé se jim to povedlo, to v době ještě, když byl ministr financí, tak právě tento státní zástupce žádal o vydání ministra financí pana Babiše, aby byl sněmovnou parlamentem, aby byl parlamentem vydán. Poslanci ho vydali a on skončil předčasně ve vládě Bohuslava Sobotky jako ministr financí. Pak se stal premiérem, přesto všechno bylo ano zvoleno, Babiš se stal premiérem a nastala druhá fáze. Znovu pan státní zástupce Šaroch žádá poslance o jeho vydání. Znovu ho vydali, ale tentokrát Babiš neodstoupil a nenechal se z vlády vytlačit. Došlo by k novému převratu politickému, což by se přepsala znovu mapa politická v České republice bez rozdílu na to, jak dopadly volby. Takže nevolené struktury tady řídí vlastně náš stát. A teď po 4 letech se dovíte od toho samého státního zástupce, že změnil svůj názor, protože on změnil svůj právní názor na celou věc a všechny, já nevím, kolik jich bylo, skoro celá rodina pana Babiše, jsou de facto zproštěni, trestní stíhání bylo zastaveno. Pak to jeho nadřízený, teda pan státní zástupce Erazim, o několik týdnů potvrdil, že souhlasí se závěry pana Šarocha. A teď mi řekněte, co z toho bylo objednáno? Byla objednávka na likvidaci, politickou likvidaci Babiše tím, že tu vznikla kauza Čapí hnízdo a že ji státní zástupci přijali za své a de facto 4 roky byla Babiš a jeho rodina pronásledovaná, pak řeknou sorry, nic se nestalo. A nebo to trestný čin byl a už má pan Babiš takovou sílu, že dokázal politicky zastavit trestní stíhání. Já tomu nerozumím a tomu nerozumí celá řada občanů. Takže státní zástupci na základě takzvané své nezávislosti si v tomto státě mohou dělat absolutně, co chtějí. Likvidovat životy lidí, likvidovat jejich pracovní zařazení, zdraví, prostě je totálně vymazat z mapy. Takže to je dnešní státní zastupitelství, vedené nejvyšším státním zástupcem Pavlem Zemanem. Taková je situace. Samozřejmě, že se tam najdou ti, kteří chtějí svoji práci dělat řádně, ale nevím, jestli se dostanou, jak já tomu říkám, vůbec k nějaké kauze, kterou můžou řádně dělat. K Jaroslavu Šarochovi se samozřejmě dostaneme v rámci našeho pořadu vývoje kolem státních zástupců. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové a Zbyněk Prousek, detektiv a lovec šmejdů, rovněž spolupracující s tímto institutem Aleny Vitáskové, odpovídají na naše otázky ohledně státních zástupců na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce budeme pokračovat dál. Příjemný večer a dobrý poslech. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové a Zbyněk Prousek, detektiv a lovec šmejdů, rovněž spolupracující s tímto institutem Aleny Vitáskové, jsou hostem u nás na Svobodném vysílači. Máme po písničce, takže se půjdeme podívat dále, protože dnešní pořad je tak trochu speciál o státních zástupcích, o kterých si povídáme, o jejich kompetencích, o jejich kontrole a o jejich takzvané nezávislosti a možnosti dělat to, co se jim zachce. Podívejme se na jihlavského okresního státního zástupce Kamila Špeldu, který podal žalobu na vás, paní Aleno, za to, že jste tehdy do ERÚ angažovala bývalou nejvyšší státní zástupkyni Renatu Veseckou. A právě tohoto okresního státního zástupce jmenovala tehdejší ministryně spravedlnosti Helena Válková jako šéfa okresního státního zastupitelství Jihlava. Myslíte, pokud bychom si mohli trochu zaspekulovat, i když se samozřejmě pouštíme na tenký led, protože víme, jak a kde toto trestní oznámení začalo, že to podal jakýsi člověk z ČEZu v Plzni a dostal se to až do Ochotné Jihlavy, protože Plzeň nebyla příliš žhavá se do toho pustit, na první pohled to vypadalo jako účelovka, tak máte pocit, že byl Kamil Špelda za svou ochotnou přehnanou aktivitu po zásluze odměněný a povýšený?
To bych nechtěla takto spekulovat, to je souhra náhod, protože v době, kdy byl povýšen, tak jsem nějak za pár týdnů nebo měsíců byla obviněna. Takže bych opravdu nechtěla spekulovat. Nicméně musím dodat, že to trestní oznámení podával zaměstnanec ČEZu pan Pavel Prokeš. Skutečně bylo podáváno v Plzni, kde se do toho policie nehrnula k nějakému šetření. Tak toto trestní oznámení bylo předáno do Hradce Králové. To znovu upozorňuji, do Hradce Králové. A pan Špelda jako státní zástupce v Jihlavě se bytě ujal dozoru nad tímto závažným trestným činem. Zase říkám v uvozovkách závažným trestným činem. Myslím si, že to nebyl první pokus pana Špeldy, jak mě vlastně trestně stíhat, protože ten jeden pokus jsme měli za sebou, ale ten mu nevyšel. Takže já kolem těchto věcí vím podstatně víc, než si pan Špelda dokáže představit. Nicméně věřím, že teď probíhající soudy dostatečně vyhodnotí skutečnou pohnutku, moji pohnutku, kterou měl de facto zjišťovat státní zástupce a nezjišťovali, proč jsem Renátu Veseckou jmenovala do této pozice, že to bylo ve veřejném zájmu a v zajištění řádného chodu úřadu. Mohu takto říct, že to rozhodně nebylo v zájmu zjišťovat, kteří politici, kteří bývali ministři, mají solární elektrárny, kolik z toho dostávají, jakým způsobem se k ním dostali, jak do toho byly zapojené další struktury z oblasti justice. Opravdu toto nebylo cílem, aby paní Vesecká tuto práci na ERÚ prováděla, přestože se toho mnozí mohli bát vzhledem k její zkušenosti z minula. Takže byla šéfkou jako místopředsedkyně pro věci právní. Měli jsme zhruba 80 právníků, byl to velký úsek a její zkušenosti nejen manažerské, ale i v oblasti správního a trestního řízení, procesní řízení byly velmi důležité pro to, aby ten úřad mohl skutečně tu práci vykonávat precizně. A to, že došlo těmto útokům, dokonce ze strany státního zástupce, tak se můžu jen domnívat, že to muselo vadit strukturám, které se obávaly o možné odhalení toho, co se mělo navždy zamést pod koberec. Státní zastupitelství spadá nebo podléhá pod moc výkonnou a víme, že si dříve státní zástupci napsali zákon takzvaný speciál bez dohledu, se kterým tvrdě narazili. Myslíte, že právě tohle je jednou z věcí, která odhaluje proces, jak si chtějí státní zástupci ukořistit stále větší porci moci, aniž by byli kontrolovaní nějakou vyšší instancí nebo institucí, která by jejich práce vyhodnocovala a třeba vyvozovala patřičné kroky v případě, že by se státní zástupce dopustil nějakých pochybení nebo zneužití své funkce k tomu, aby nějaké případy takzvaně zastavil, nepustil je dál. Zbyněk Průsek, vy s tím máte také velké zkušenosti. No, tak říkáte zkušenosti pochopitelně, protože tím, že se setkávám s těma obětma toho řádění toho šmejdího gangu, ono by to mohlo vypadat právě jako taková nějaká bagatelní delikvence, ale těch lidí okradených a prostě podvedených je opravdu strašně moc. Jsou to příběhy, kdy člověk, normální člověk, z toho bude usina a v podstatě z každého toho jednotlivého příběhu se dostanete k tomu institutu státního zastupitelství. Takže já zase, paní Vitalská, mám obrovský přehled, takový bych řekl generální přehled, jo, a ve sférách, do kterých teda já rozhodně nevidím a bohu dík jsem neměl možnost do toho vidět tak, protože to, co na paní Vitáskovou předváděli různé instituce a různé osoby, ať už konkrétní nebo více nebo méně konkrétní, tak je takovej hnus, že i z toho jde zima kolem. Já zase to vidím z takových těch drobečků, ale důležité je, že se vlastně oba shodneme na tom, že ten systém je špatně a že ti státní zástupci opravdu dělají, co chtějí. Já s tím jenom a jenom souhlasím, na to se nedá nic jiného říct. A od toho, že si státní zástupci dělají, co chtějí, se dostáváme právě k tomu, že v té naší zemi já jako občan vidím a mám názor, že existuje obrovská nepředvídatelnost práva. A tím se dostáváme zároveň i k tomu, že v jedné situaci se nám státní zástupci chovají ustrašené myši, konec konců to je i výraz i současné ministryně Benešové, které dříve použila,
V jiném pohledu zase se setkáváme s pojmem stíhání na objednávku, jinými slovy, kdo chce psa být, hůl si najde, to by právě si myslím, že paní Vitásková o tom ví své, to je to, co jsem zmiňoval. Ale já k tomu ještě přidávám takový svůj vlastní objev, a to je ne trestní stíhání na objednávku, s kterým plně souhlasím a věřím tomu, že se toto v naší zemi celkem lehce může dít, ale přidávám k tomu také svůj poznatek, a to je, nebo svůj dojem, a to je nestíhání na objednávku. To je, prosím vás, taky velmi nebezpečný jev, nestíhání na objednávku. To znamená takzvané zavírání očí, slepota, ať už nařízená nebo účelová slepota, to už nechci pitvat. Ale jinými slovy, kdo si tady bude stěžovat? Poškozeného odbydeme, ať mu zbydou oči pro pláč, pachatel si stěžovat nebude a státní zástupce za stejný měsíční plat má o kauzu míň. Čili zase se dostáváme k tomu, nejsou ti státní zástupci nijak z výkonu své činnosti odpovědní. Jo, dostáváme se k tomu, jak si to vyhodnotí, tak to je. A je tady dokonce ještě takovej konkrétní věc, že už jsem to tady zmiňoval, a vy jste mě zastavil kvůli tematice dodržování programu a času, ale tady se to teďka hodí, že oni jsou opravdu bozi na zemi nepostižitelní, za prvé nikomu neskládají nějaké efektivní a skutečné účty, a za druhý, když na státního zástupce podáte trestní oznámení na něj, třeba pro nadržování nebo jakýkoliv jiný trestný čin, tak to posuzuje nadřízený státní zástupce, a tento z pravidla, a taková moje zkušenost je, tak to vyhodnotí nějak jinak, aby se schoval pod nějaký paragraf 16 o okresním státním zastupitelství a ten skutek z toho utek. Úplně to prostě překvalifikují tak, jak to ty mafii státních zástupců vyhovuje. To znamená, když podáte dneska vy trestní oznámení na mě, tak se rozhodně bude řešit jinak, než když vy podáte trestní oznámení přímo na státního zástupce. To posuzuje nadřízený státní zástupce a jsme tam, o čem jsem mluvil. Takže to je další takový, si myslím, že problém. A potom si myslím, že celý ten systém je nastaven taky špatně. To znamená, že je nastaven tak, že nevylučuje možnost manipulace s důkazy, a to ať už to do plusu nebo do minusu, protože víme, nebo všeobecný přehled nám říká, že orgány činné v trestním řízení jsou povinni zjišťovat důkazy jak ve prospěch, tak neprospěch pachatele nebo podezřelého nebo obviněného. To znamená, že tady ten systém umožňuje manipulaci s těmi důkazů, a dokonce tady existuje naprostá odlišnost v postupu jednotlivých státních zástupců, a to je také špatně. Třeba v těch mých obrovským množství kauz naprosto jinak rozhodují státní zástupci mimo měničtí a jinak rozhoduje třeba zmíněná státní zástupkyně paní Luciková. Ale setkáváme se tím obecně, i bez toho mělníka. To, co vám prostě projde ve Strakonicích, to vám neprojde v Liberci. Přitom zákon máme jeden, právní normy máme jedny, a zase to souvisí s tím, že podle mého názoru ti státní zástupci by měli přestat si to právo, měli by to právo realizovat a neměli by si ho vykládat a nedej bože tvořit. Protože o vině a trestu rozhodují soudy, a ti státní zástupci by se měli držet toho, jak se říká, ševče, držte svého kopita, čili řešit to, k čemu tady jsou. Jestli ten čin je trestný, jestli splňuje všechny formální znaky, plus společenskou škodlivost. A nic víc by je nemělo zajímat. A oni, a to tady paní Vitásková zmínila, oni pod takzvaným právním názorem schovají v podstatě, co chtějí. A to je také špatně. To znamená, že potom se dostáváme ve finále k tomu, že soudy soudí jenom to, co k ním státní zástupci pustí. Takže o té vině a trestu rozhodují jenom ty soudy jenom tam, kde je to jim to je dovoleno. A kde jim to dovoleno není, a zeptáme se, kým jim to dovoleno není, no státním zástupcem, tak se to prostě nějakým způsobem, řeknu, utuklá, utemuje na tom stupni státní zastupitelství. To je velmi, velmi zásadní tvrzení, přesně. To znamená, že soudy vlastně soudí pouze to, co k ním pustí samotní státní zástupci, což už samo o sobě je velmi výstražným sdělením a všichni by se nad tím měli zamyslet. Měli jsme tu tady okresní dozorovou státní zástupkyni z Mělníka Věru Lucikovou, potom okresního státního zástupce Jihlavy Kamila Špeldu. Pojďme se podívat do Prahy 3 na obvodního státního zástupce Pavla Nováka. Vy jste, paní Aleno,
V dopise ze 3. června 2019 požádala ministryně spravedlnosti Marie Benešovou o prošetření kupčení s byty, respektive využívání laciných obecních bytů, ve kterých bydlí údajně někteří státní zástupci i soudci. Než se vás na to zeptám, tak uveďme, že státní zástupci pobírají 90% platů soudců, tedy mají platy velmi vysoké. Přesto mnoho z nich bydlí v laciných obecních bytech. Než se dostaneme k obvodnímu státnímu zástupci z Prahy 3 Pavlu Polákovi, máte nějaké konkrétní údaje, třeba jací státní zástupci bydlí v jakých obecních bytech? Opět, abychom byli skutečně konkrétní a jenom tu, řekněme, neteoretizovali, ta jména nemusí být přímo potvrzená, je nutné je prošetřit, ověřit, samozřejmě prověřit, ale máte prosím nějaké hlavně konkrétní informace o tom, jací státní zástupci pobývají v jakých obecních bytech? Nechceme konkrétně adresy, ano, samozřejmě stačí jména a tak dále. Takže já bych se možná vrátila k tomu dopisu, který jsme psali paní ministryni Benešové, ať prošetří tuto záležitost, takže jsme dostali odpověď. Z té odpovědi je patrno, že se je téměř všechno v pořádku, přestože jí to mrzí, že s těma bytama je takovýto problém. Nicméně, že tak se do toho... Když je v pořádku, tak s těmi byty žádný problém být by neměl. No, že její předchůdci, ať už to byl pan ministr Kněžínek či Pelikán, se do toho zamotali, aniž by jako měli toto řešit. Takže bylo celkem vysvětleno, že se s tím ona dále zabývat nebude. A což mě mrzí. A abychom získali jména státních zástupců, kteří bydli v těch bytech, tak se nám nepodařilo, přestože se dávali 106, občané dávali podle zákona 106, chtěli vědět, ti, kteří jsou poškození, ti občané. Já osobně poškozená nejsem, ale já bojuju za ty občany, kteří poškození jsou, takže i oni se obraceli a chtěli znát, kdo tam bydlí, když oni nemají nárok se svým mizerným platem na takové bydlení a s malými dětmi. Takže se to nedověděli. Prostě tam je zabetonováno a další kroky, které v tom budeme v tom, nebo chtěli bychom v tom vést, tak víme, že jsou absolutně neprůchodné, protože ten podnět, který jsem zaznamenala, byl podán jako na trest, byl podán na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, že může docházet ke kupčení, korupci, prostě k trestným činům v souvislosti s těmito byty. Takže se to šetřilo, až se došetřilo a výsledek je nula. Prostě není nic, není kupčení, nejsou protislužby, není prostě vůbec nic. Ani jediné jméno jsme se nedověděli, nedověděli jsme se další postupy, prostě je to, já bych řekla, nějak zakletý hrad v Karpatech a nikdo nechce Pandořinu skříňku otevřít, protože státní zástupců, ať chceme nebo nechceme, se většina těch, kteří do toho by měli sáhnout, bojí. Takže výsledek je nula. Podporuje tu privilegovanost a nepostižitelnost státních zástupců, když ani 106 na ně neplatí. Nicméně vy jste to předkládali nebo posílali k rukám Pavla Nováka, státního zástupce pro Prahu 3. Ne. To šlo nejdřív na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana. Psali občané a mě informovali, že se nemohou domoci spravedlnosti, že se nemohou domoci toho, aby byla sjednána náprava. A tam ho informovali, že může docházet tady k těmto věcem, protože není normální, proč státní zástupci dostávají byty v Praze a pak se třeba hromada věcí v Praze nešetří. A on to postoupil příslušnému státnímu zastupitelství v Praze, to pak příslušnému dalšímu. A teď to bylo, že to další státní zastupitelství to nemůže šetřit, protože jejich státní zástupci bydli v těchto bytech a jsou podjatí. Tak to předali dalšímu. Další státní zastupitelství to samé. Další, tak to byste to samé, se k tomu mohli dostat skončilo, vlastně, ti to, co neprošetří, jenom, tak tam vlastně je, tam bydlí v těch bytech. Jo? Jenom, že ano, ale to máme písemně, že tam bydlí, proto to nemohou šetřit.
řešit, protože jsou ve střetu zájmu. Tak takhle se k tomu dostanete obklikou. Ale to by měl dělat někdo jiný než institut, než jasně. Občané. Občané upozorní, že je nějaký nešvar a ti, kteří jsou voleni, ať už to je paní ministrině Benešová, nebo jmenovaní ve vysokých funkcích, jako je nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, tak by měli zjednat nápravu a občany informovat, co s tím provedli a že není možné, aby lidé s platem, já nevím, kolem 90 tisíc bydleli v bytech za pár korun nájemného na metr čtvereční, který je určen pro sociálně potřebné. Ano. Takže jsme se nedopracovali ničemu, zameteno pod koberec, všechno je v pořádku, chystají se nové vyhlášky na bydlení v takovýchto bytech, byli jsme informováni, jak to bylo v roce 50, že státní zástupci měli nárok na takovéto byty, takže jsme si prošli vlastně celou anabázi od poválečných let, jak byli podporováni státní zástupci a výsledek je úplná nula. Nedověděli jsme se, proč tam bydli, jaké byly z toho výhody pro ně nebo pro ty, kteří je tam ubytovali. A to si myslím, že je šlendrián, který je ve všech segmentech u nás v České republice, takže je to i v těch bytech. Tak to je nicméně jsme se zase úplně nevzdali, protože to by bylo špatné, kdybychom řekli tak a nedá se nic dělat. Pracujeme dál, ale o tom teď nechci hovořit, protože jsou rozpracované věci s občany a já věřím, že ta záležitost není ukončena. Ano, abyste přede mnou odkrývala karty, jak budete postupovat. Teď to nejde. Ano, oni by se ale připravili a zabezpečili pro to. Já bych chtěla možná ještě to, co říkal pan Prouzek, já bych chtěla shrnout to podstatné, co řekl. Ano. Že lze trestní stíhání objednat, to znamená vyrobit. Na druhé straně trestní stíhání tam, kde by mělo být, se vůbec nezahájí. To se podívejme na Musku. Jo, tam museli až v zahraničí odsoudit za rozkrádání Musky a tady v Česku se nedělo vůbec nic. Když vezmete OKD, zlodějna největší, jaká kdy byla, a výsledek je, že se prostě taky nic neděje. Když vám řeknu, že kolem solárních elektráren například státní zástupce Mezlík některé zametal pod koberec tak upěnlivě, že si možná až odřel ruce od té metly, jak to zametal. Tak dám příklad, taková elektrárna, myslím, nejsem si jistá, ale myslím, že se jmenovala Vranovská Nová Ves, tak když jsem jako úřad jsme podávali trestní oznámení, že tam byly nesrovnalosti, že nebyla dokončena, tak to zametl pod koberec, že se nic nestalo a světe div se, za nějakých pár měsíců s tím přišel a začal rozsáhlé šetření u OOZ, pan Šlachta, a pan Mezlík musel začít šetřit. A začali se tomu věnovat novináři. A já jsem zaznamenala články, myslím, že to bylo v Lidovkách, kdy se ptali státního zástupce, jak je možné, že tu kauzu nejdřív nešetřil, že je vše v pořádku, a když do toho vělo u OOZ o pár měsíců později de facto se stejnými argumenty, tak šetřit začal. Tak řekl, že změnil svůj právní názor. No mezi tím si myslím, že byl Šlachta odvolaný a nevím, jestli kauza skončila nebo ne, nevím, já už jsem se pak nezajímala, taky jsem odcházela z úřadu. Takže tu vidíte tu nepostižitelnost těchto státních zástupců. To je neuvěřitelné. Krátku Mezlíkovi se dostaneme ještě podrobněji v našem vyprávění. Já jsem chtěla jenom to, co tu nakousl pan Prouzek, protože to je 100% takto. Někde se vyrábí, někde se zametá. A teď ty důvody, jako co si má z toho občan vybrat, kde je ta spravedlnost. Není to právní stát. Pokud je něco zametené, anebo pokud je něco právě zase vyrobeno, to znamená, že nikdo neví, zda co to či ono, zda je to správně nebo ne. Nicméně, ještě před písničkou. Ano. Vedoucí katedry trestního práva Právnické fakulty Univerzity Karlovy profesor Jiří Jelínek se nechal slyšet s tím, že funkci nejvyššího státního zástupce by zvládl nejenom soudce, ale i běžný advokát. Tím chtěl zřejmě vyjádřit to, že agenda státního zástupce není ničím výjimečná nebo ničím exkluzivní nebo ničím unikátní. Souhlasil byste s tímto výrokem Zbyněk Prousek? Ano, to je zase přesně opak. Předtím byla jednoduchá otázka, komplikovaná odpověď. Teď je komplikovaná otázka a pro mě jednoduchá odpověď. Souhlasil. Souhlasím já osobně jako občan k nejvyššímu státnímu zástupci, nemám vůbec důvěru, působí na mě nedůvěryhodně, neobjektivně, nespravedlivě. Ale nikdy jsem ho osobně neviděl, nemůžu soudit podle nějakých konkrétních faktů.
ale je to ideální cestička k tomu, aby se vrátil k tomu, o čem jste mluvili, abych já přispěl svoji trošku do mlýna, jak se říká. Já se také ztotožňuji s tím a myslím si, že jsem si tady udělal takovou poznámečku, hned když paní Alena hovořila, že státní zástupci nesmí vodu kázat a víno pít, jsem tady poznamenal. Tím se k tomu už nechci dál vracet. Ale co mě třeba je pro mě pozoruhodné z toho občanského pohledu a zároveň, když porovnám ten občanský všeobecný pohled na ty moje konkrétní, na tu moji konkrétní práci, a to taky já tady doplňuji, že já osobně nejsem poškozený ani jedné v řádově více jak 100 kauzách, ale dělám to pro ty lidi, pro ty občany, protože to jsou vesměs seniori nebo prostě zranitelné osoby a nemají žádný zastání v té právní mašinerii. Ale tak se dostáváme k tomu, že státní zástupci podle mého názoru takovou tu žabomyší poctivou práci a takový ten průnik spravedlnosti ve prospěch občanů, ve prospěch těch poškozených, těch obětí, těch trestných činů, a nemyslím teď jenom těch hospodářských trestných činů, z hlediska těch šmejdů, tak tam jakoby je, nevidím, tam se mi jakoby ztrácejí na tom všech případech, kterým já se dostanu. Ale na druhé straně mám takový pocit, že zbytečně, nebo že s oblibou vyrábí jakési pseudokauzy, kde se zviditelňují, ať už malým nebo velkým, a v rámci těch pseudokauz, nebo já to tak nazývám, potom prezentují jakousi svoji nestrannost na komkoliv. A v podstatě nám tím dávají to, co tady zmiňovala paní Vitásková, dávají, jako se prezentují se jako bozy na zemi a chtějí nám tím říct, tak občané, obyvatelé republiky, občané republiky, ty na nás nemáš, my můžeme stíhat premiéra, my můžeme stíhat koho chceme, my si můžeme dělat, co chceme, nám nemůže nikdo nic říct, protože to je živá kauza, to by nás ovlivňovalo. Čili já si myslím, že tady je to nějaké takové systémově něco prostě špatně, něco tady smrdí. Další věc, co tady teď v dosavadní diskuzi jsme probírali, tak to je ten, vrátím se trošičku k tomu trestnímu stíhání, nestíhání, ale jenom opravdu malinko a v zásadních věcech. Všichni, jak vidíte sám, jak já, tak paní Vitásková, se shodneme v tom, že kdo chce psa být, hůl si najde, ona by o tom mohla právě hovořit své, mě to ještě čeká, po mně teprve půjdou. Takže mě to teprve čeká, takže já budu potom využiju rad zkušeného mazáka v podobě paní Vizáskové, jak se tomu mám postavit. A setkáváme se i s tím zabíráním očí na objednávku. A co to jako by si dali? Ono to, a navíc vidíme, že to, nebo dostáváme se k tomu, že to vidíme jak ve velkých kauzách, zavírání očí, to objednávku tam nebo tam, do plusu nebo do minusu. A vidíme to i v těch malých, těch řeknu, v uvozovkách, mikrokauzách. To znamená, že podle mýho názoru to tady běží systémově. Jestli se nám to opakuje v jednotlivých věcech pořád dokola, tak to už je podle mě určitý znak systému. Dál ještě, potom je to vede k takové věci, komu teda vlastně, jo, taková zásadní občanská otázka, komu vlastně ti státní zástupci slouží? Spravedlnosti, to bych řekl, že ne. Občanům, to bych řekl, že rozhodně ne. Pracují ve prospěch, řeknu teďka, vlády, jako moci výkonné, no to bych řekl, že taky ne. Protože se nenechají si do ničeho mluvit. A ta vláda zastupuje určitě, jo, má tady nějakou roli v té společnosti. Takže otázka je, k čemu tady jsou, jak vůbec přes jejich působnost proniká nebo je realizovaná spravedlnost této zemi. Protože já si myslím, že pro obyčejného občana ti státní zástupci jsou spíš překážkou. Já na mě poslední dobou působí jako v některých kauzách, a zase jsme u ty vidličky, tady je tady tož pořád, proto je to systémovost. Jo? Jako advokát, jako náhradový práci advokátů, a tam, kde celá veřejnost, ten, jak se říká, ten veřejný zájem vzletně, očekává, že ten či onen padouch, ten či onen pachatel, ten či onen przditel, ten či onen vrah, řeknu třeba střelba, benzinová pumpa a tak podobně, se dočká spravedlivého trestu, tak ti státní zástupci se nám tam jakoby ztrácí. Oni někam vysublimují jako pára, takže oni si vlastně opravdu, a zase jsme u toho, že můžu mít právě pocit, že oni si dělají, co chtějí. Takže asi taková reakce.
A o tom, že si státní zástupci dělají, co chtějí, si povíme po písničce a patřičně to rozvedeme. Našimi dnešními hosty je Alena Vitásková a Zbyněk Prousek z Institutu Aleny Vitáskové. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, po písničce jdeme dál, hezký večer. Alena Vitásková a Zbyněk Prousek z Institutu Aleny Vitáskové jsou stále našimi hosty, kteří nás provázejí dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, vy posloucháte stále Svobodný vysílač. K panu profesoru Jelínkovi ještě se vyjádříme a potom se vrhneme i na to, co vlastně si státní zástupci dělají a jakým způsobem si chtějí kořistit tu moc a stále zvyšovat ten svůj rozsah. Paní Vitásková, k panu Jelínkovi, co byste měla? Já jsem se nemohla vyjádřit k jeho názoru, že by funkci nejvyššího státního zástupce mohl zastávat i běžný advokát, což si myslím, že má pravdu, jenže ten běžný advokát by měl mít skutečně za sebou určité pracovní výsledky. To je jenom doplnění. Ale co je důležité? Pan profesor Jelínek nějaké kauze nebo v jedné kauze zpracovával skutečně velmi kvalifikovaný, kvalitní jako profesor stanovisko. Dostal to do rukou státní zástupce Mezlik a u vrchního soudu v Olomouci s tím mával jako s cárem papíru, že nějaký profesor nebude vykládat, jak to je, protože on je úplně jiného názoru. V té chvíli jsem dostala téměř infarktový stav, protože pana profesora Jelínka za trestní právo, za jeho práci, kterou vykonává, za jeho postavení na vysoké škole na Karlově univerzitě, člověka, který v trestním právu skutečně něco v Česku znamená. Když magistr práva začne takto u soudu de facto dehonestovat, tak se pak ptám, není to tím, že státní zástupci prostě nevědí a mnozí, neříkám, že všichni, mnozí neznají zákony, neznají podzákonné normy. Oni je nemusí znát, protože oni si mohou vymýšlet a nic se jim nestane. Já jsem přesvědčena, že kdyby měli pravidelné zkoušky, pravidelné povinnost se nechat vlastně aprobovat co 3 roky nebo co 2 roky na novelech zákonů, které pak musí používat pro své obžaloby, takže by to skutečně pak i kvalifikovaně vypadalo jinak. Součástí připravované novely Ministerstva spravedlnosti je výběrová komise. To je velmi důležité, protože výběrová komise je komise, která má vybírat šéfy jednotlivých státních zastupitelství. Předchozí ministr spravedlnosti Jan Kněžínek chtěl prosadit, aby 3 z 5 členů této komise byly navrhovaní státními zástupci, což Marie Benešová rozporuje. Jenom připomeňme, že teď je to tak, že 2 členové této komise jsou z Ministerstva spravedlnosti, 2 členové od státních zástupců a 1 nezávislý soudce. A pokud by tohle prošlo ve formátu 3+2, to znamená 3 státní zástupci, tak by si vlastně státní zástupci, protože by měli v této komisi převahu 3 z 5 členů, že jo, tak by si vlastně státní zástupci navrhovali svoje vlastní šéfy do svých vlastních státních zastupitelstv. A tím by se v podstatě ten kruh, pomyslný kruh uzavřel a státní zastupitelství by se skutečně stalo ostrůvkem sám pro sebe, které by se nezodpovídalo nejenom občanům, ale dokonce ani vládě, prostě nikomu. Jak na to pohlížíte, Zbyněk Prousek? Já si myslím, že tady budu ve vyjádření velmi skromný. Myslím si, že ani ta novela toho zákona nepřinese žádné v podstatě pozitivní ovoce. Myslím si, že objektivně to dáno tím, že už že když ta novela toho zákona byla připravována, už je to zase nějaká historická doba a že už ta novela zase jakoby nestihla a aktuálně reagovat na současnou situaci. Já si myslím, že to všecko, co tady padlo, jenom potvrzuje, že státní zástupci, to, co jsem i tady já už taky zmiňoval, ale není to tím, že já, že prostě dostáváme se k pojmům libovůle, dostáváme se ve výkonu a v činnosti státní zástupci dostáváme k činnosti k pojmu své vole, dostáváme se teď k diskutovanému pojmu neodpovědnost z výkonu své práce, své činnosti, své působnosti a dostáváme se čím dál opakovaněji k názoru, že státní zástupci nerozhodují v rozsahu platného práva, ale upravují si ho, vykládají si ho, anebo dokonce si ho vytváří. A to jsme někde, si myslím, já jako laik nejsem doktor práv, ale jsme někde úplně jinde. Já tvrdím, že státní zástupci musí prosazovat právo, musí prosazovat spravedlnost
a ne prostě intrikařit a vymýšlet a špekulovat. Státní zástupce je podle mýho prostého názoru tady pro občana, je tady pro takzvané veřejné blaho, nebo dneska se teda říká s oblíbou pro takzvaný veřejný zájem. A když se podíváme na jenom obyčejnou Wikipedii, co je to veřejný zájem, tak se dostaneme zase k tomu, že by to všechno mělo sloužit občanům, voličům a všemu tomu dobru, který s tím souvisí. A já si fakt myslím, že ani ta novela z toho zákona o státním zastupitelství bohužel nepřinese nějaký takovýto veřejný blaho nebo nějaký významný posun ku prospěchu věcí nebo celý ty problematice posun do plusu. Nevím, moc jako se přikláním tomu, že to nic dobrýho nebude. To je důležité, protože ta komise se mně vůbec nelíbí. Zaprvé, proč by státní zástupci měli být v komisi? To je jako, tomu nerozumím. Takže já si myslím, že by tam skutečně mělo být ministerstvo spravedlnosti, protože má nějaký politický mandát a mělo by mít politickou zodpovědnost za státní zastupitelství, že tam jdou lidé erudovaní a vzdělaní a bez škraloupů. Takže ti dva za ministerstvo spravedlnosti, ano. Co se týká státních zástupců, tak nula a místo nich jeden senátor a jeden poslanec parlamentu, čili za senát a za parlament by tam měl být jeden po jednom, čili to jsou čtyři. A ten pátý by měl být hlas lidu, ať tam je jeden za spolek, ať už to je, který se zabývá lidskými právy a tady touto oblasti, ať je to někdo buď Hammurapi, Šalamoun, anebo Institut Aleny Vitáskové, který se zabývá ochranou lidských práv a svobod. Proč by tam neměl být jeden za hlas lidu? No, to spíš by za hlas lidu by tam potom ve finále byl třeba někdo od Karla Janečka v rámci jeho rekonstrukce státu. Ne. Tak já to ještě doplním. Tak spolek, který nepobírá ani haliř ze státních rozpočtů nebo evropských rozpočtů nebo jiných darů. Přijímá dary pouze od občanů po té 500, prostě po tady těchto malých částkách, nikoli v 10 nebo milionů nebo 5 milionů ze státního rozpočtu či evropských dotací. Čili tady takovéto spolky, abych si úplně objasnila. Dobře, pojďme se podívat na další kauzu. Vzpomínáme si na spor, který se rozhořel před několika měsíci mezi prezidentem Milošem Zemanem a bývalým předsedou Nejvyššího správního soudu Josefem Baxou. V této souvislosti prosákly na veřejnost zajímavé informace, kdy má soudce Josef Baxa vlastnit na střeše solární elektrárnu panely. Už se vám, paní Aleno, podařilo zjistit, jak k této solární elektrárně přišel Josef Baxa, kolik pobírá na dotacích, kdo mu ji dodal, za kolik, nebo jak je vůbec možné, že soud k solární elektrárně na střeše přišel. Protože aby toho nebylo málo, tak ta solární elektrárna Josefa Baxy nemohla být kontrolovaná ERÚ, protože na to nemělo kompetenci, ale spadala pod kompetence kontroly státní energetické inspekce. Podařilo se vám zjistit něco v této záležitosti? Víme, že to je soudce, není to státní zástupce, my se to bavíme o státních zástupcích, ale přesto uděláme výjimku. Tak pan Baxa není jediný, kdo vlastní solární elektrárnu jako soudce. Nicméně já si myslím, že jsem část tady těchto věcí popsala v knize, která se jmenuje Krvavé slunce pod gilotinou a bude vycházet v závěru letošního roku, teda před Vánoce, a tam jsou popsané celkem zajímavě kauzy. Přímo jmenovitě? Ano. Tedy, tak to bude zajímavé. Mimochodem, Institut Aleny Vitáskové založil registr státních zástupců a soudců, kteří vlastní, spoluvlastní, anebo jinak přijímají finanční prostředky ze solárních elektráren, pořízených v obdobích podivného solárního boomu. Kolik už máte položek a jmén v té databázi? Případně jaká jména vydujete, pokud to nechci zveřejňovat v této chvíli. A proč jste to založili, když to potom nemůžete zveřejňovat, tu databázi? Protože to není ukončeno. Aha, a kdy to bude ukončeno zhruba tak? Já doufám, že v průběhu příštího roku. Takže si můžeme těšit na ta jména, protože mě to opravdu zajímá. Já myslím, že hodně lidí to zajímá. No, mělo by to především zajímat někoho jiného, že? Mělo by to zajímat orgány činné v trestním řízení, mělo by to zajímat právě státní zástupce, ale to nikoho nezajímá. To vidíte, co
probíhá dneska na ERÚ, kdy se tam vracejí lidé, kteří tu byli u toho boomu fotovoltaického, u nastavení cen, které dneska platíme, já nevím, o 160 miliard vyšší ty výkupní ceny u fotovoltaik, než zákon chtěl. A co se děje? Vůbec nic se neděje. Vůbec nic. Naopak, oni se vracejí, aby mohli připravovat další projekty, které my budeme platit, a budou to zase miliardy a miliardy korun. Takže tady není politický zájem toto řešit. To byl náš minulý pořad, milí posluchači, najděte si Alena Vitásková, náš minulý pořad na kanále YouTube Radio SV Studio Tapin Radio, a tam právě vysíláme tento pořad, kde podrobně rozebíráme celkem i detailně, jakým způsobem probíhá expozice dalších členů, kteří vlastně stáli u toho solárního boomu a ty se vrací na úřad ERÚ, takže to si můžete vyhledat v rámci předchozího pořadu s Alenou Vitáskovou u nás na Svobodném vysílači. Nicméně na to nepřímo navazuje další podkapitolka, kterou tu máme a kterou jsme tu částečně načrtli. S ohledem na státního zástupce vrchního státního zastupitelství Olomouc Radka Mezlíka. Zajímavé je, že právě na jeho stole končí většina solárních kauz a Radek Mezlík dokonce poslal vás, paní Aleno, k soudu. Jakou roli hraje Radek Mezlík nejen ve vašem procesu, ale i u ostatních šetření solárních podvodů, zejména s poukazem na údajné krytí bývalého vedení ERÚ před vaším příchodem? Tak já nevím, jak byl pan Mezlík vybrán pro fotovoltaiky, jaký byl důvod, že zrovna on tady toto řeší, to asi ví jeho nadřízení. Nicméně, jak už jsem předestřela, některé kauzy zametal pod koberec, stejně tak pravděpodobné navýšení výkupních cen o těch 162 miliard korun, taky to byl on, který řešil tento případ a zametl ho pod koberec, tak že pan Mezlík je v této oblasti hodně zajímavou osobou, to bezesporu. A proč je to právě on, jaké měl parametry, že byl vybrán, tak to skutečně nevím. To, že mě poslal, teda, nebo obvinil, obžaloval, tak tam jsou ty záležitosti skutečně velmi zajímavé, protože některé důkazy byly nepravdivé, takže nebo se spletl, já nevím, jak to nazvat. Ale prostě pan Mezlík je velmi zajímavá osoba a určitě o něm ještě mnoho uslyšíme. Určitě. V této souvislosti bych ocitoval výrok Nejvyššího soudu ze dne 11. prosince 2018. Cituji. Nejvyšší soud má potřebu na tomto místě ještě poznamenat, že se zřetelem na obecně vnímaný princip spravedlnosti, k jehož naplnění je právo společenským nástrojem, měla být patrně věnována orgány trestního řízení přinejmenším stejná pozornost osobám, činným v aktuální době rozhodovacích procesů o udělení či neudělení licence pro fotovoltaické elektrárny, jako byla věnovaná osobám, mající v časovém odstupu řádu roků zpětně posuzovat korektnost tehdejšího rozhodnutí při nescela vyhraněných náhledech na právní stav věcí. Konec citace výroku Nejvyššího soudu. Je to napsané velmi šroubovanou právnickou řečí, pokud bychom to měli zjednodušit, co tímto Nejvyšší soud vlastně sdělil, protože to je velmi zásadní. Tak já z toho, nejen já, ale i my advokáti čtou jedinou věc, prostě, a není to, Nejvyšší soud není jediným, jo, to jsme už viděli i v jiných rozsudcích, ale Nejvyšší soud už je tak rozhořčen postupem, které zvolili státní zástupci a i dokonce některý soudce. Takže k tomu výroku Nejvyššího soudu je skutečně alarmující, že musí Nejvyšší soud upozorňovat státní zástupce, že vlastně jsou nečinní, že nekonají. Přitom byli xkrát upozorněni, včetně státního zástupce Mezlíka, který to všechno zná, co se tam odehrávalo na úřadě. Vědí, že byly ceny nastaveny vyšší, než chtěl zákon. Dokonce Ministerstvo průmyslu a obchodu v roce 2015 to napsalo poslancům, že v té době, teda toho bývalého vedení, tam došlo k těmto fatálním chybám. A oni nekonají. A pak se musí nad tím zabývat Nejvyšší soud, že je udiven, že honí pak nové
pracovníky, kteří přišli sjednat nápravu a nepřipustit, aby se obdobná situace vůbec opakovala. Takže ti jsou táhaní po soudech a ti, kteří to všechno udělali a je na ně takové hromady věcí, jejich skutečně nezákonných kroků, takže z toho vycházejí pouze jako ctihodní svědci a jako ctihodné svědky je představuje třeba nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, jako ctihodné svědky je představuje státní zástupce Mezlik a ten soud není úplně padlý na hlavu, když si přečte jenom část těch dokumentů, které k němu přijdou, tak vidí, že tady se hraje nějaká divná hra, že se zametají pod koberec kauzy a on to už napíše úplně natvrdo a nic se neděje, tak pak kde jsme, ti státní zástupci skutečně jsou nečinní, zametají kauzy a vyrábí kauzy. My se omlouváme za lehký brum v pozadí, my jsme tu řešili právě technické problémy, kdy pokud má paní Alena notebook v zásuvce, tak je tam nějaké špatné zemění elektrické zásuvky, čímž právě vzniká ono brumění v pozadí, takže my se omlouváme, ale myslím, že to nenarušuje nějak citelně povídání a nějak to neboří tu modulaci. Zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dál. Alena Vitásková a Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači, povídáme si o státních zástupcích a budeme pokračovat po písničce. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Příjemný poslech. Alena Vitásková a Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. O mikrofonu vás zdraví Vítek. Vy stále posloucháte speciál, tak trochu speciál o státních zástupcích, o kterých se právě teď bavíme a řešíme jejich kauzy. Probrali jsme tedy okresní státní zástupkyni Mělník, dozorovou státní zástupkyni Mělník Věru Lucikovou, okresního státního zástupce Jihlava Kamila Špeldu, obvodního státního zástupce Praha 3 Pavla Poláka, aktuálně soudce Josefa Baxu, také Radka Mezlíka, státního zástupce vrchního státního zastupitelství Olomouc. Podívejme se na další velkou kauzu, která vévodila českým médiím a které se tu paní Alena částečně dotkla. A to, že městský státní zástupce Jaroslav Šaroch v pátek 13. září oficiálně zastavil stíhání Andreje Babiše a dalších osob v souvislosti s čerpáním dotací na farmu Čapí hnízdo. Jaroslav Šaroch ale v minulosti pozastavil stíhání exministra práce a sociálních věcí Jaromíra Drábka z TOP 09 nebo exšéfa Sazky Aleše Hušáka, ale pracoval také na případu Vladimíra Železného. V České republice bohužel nastala situace, kdy všichni, kteří masově kradli více jak 20 let, buď oni nebo jejich kmotři, tak ti všichni řvou a ječí, hystericky ječí, že Andrej Babiš je tím jediným, kdo krade a dost lidí jim to bohužel baští. Ale i přes tyto určité omluvy k Andreji Babišovi, po kterém jde kompletní polistoparová mafie politiků, která si tu zabetonovala svoje pozice a Andrej Babiš je jaksi vyhotil ze sedla, což oni nemohou zkousnout, tak i navzdory tomu všemu nejsou pro vás tyto informace o městském státním zástupci Jaroslavu Šarochovi podezřelé, že mocní, kteří chtějí své stíhání zastavit, hlaste se u Šarocha, ten zastavil Jaromíra Drábka, Aleše Hušáka, možná zastaví i vás. Zbyněk Prousek. Tak já k tomu můžu reagovat pouze opravdu z té pozice občana a informací, nebo respektive informací dostupných z těch veřejných zdrojů a proto se omezím na takovou jenom, řekl, opravdu obecnou reakci, protože když o ničem nevím, tak o tom nerad hovořím. Ale myslím si, že je to spíš tak, jak jste říkal, jak jste sám to v tom komentáři říkal, nebo respektive jak jste říkal v té první části vašeho komentáře. Prostě myslím si, že ať je to, jak je to, že Babiš celé řadě, Babiš jako náš premiér, celé řadě lidí a bohužel pro něj vlivných lidí vadí, a proto vůbec vznikla kauza Čapí hnízdo. Já si myslím, že kdybychom z toho ostřihli to Čapí hnízdo a vlastnický nějaký vztahy, tak jak nám je média prezentovali, ostřihli bychom jméno Andrej Babiš, tak by to byla normální kauza na stupně jde okres a myslím si, že by se jí nikdo ani nepovšimnul. Takže možná, že bychom se dostali, a to je opravdu už jenom spekulace, že bychom se dostali zase k tomu začátku a to je ta výchozí situace, objem na trestní stíhání nebo neobjem na trestní stíhání a tak dále. Takže já bych se tady tomu nějakým vyjadřovat nechtěl, protože neznám opravdu kolem toho tu materii. Já spíš využiju toho času, že jsem malinko a vrátím k tomu, že ono v té naší debatě všechno souvisí se vším, když se bavíme o těch státních zástupcích. Takže znova na tom, co jste říkal, jsem tady pozorně poslouchal paní Vitáskovou a ty její reakce. A vlastně jste se společně v té diskuzi, v té debatě dostali k tomu, komu vlastně ti státní zástupci slouží.
Za další jsem si tady stihnul udělat poznámku na papírek, v tom případě, kdy tady padlo jméno pana Baxy, tak já zase použiju tu svoji poučku, vodu kázat, víno pít. Myslím si, že tím je řečeno naprosto všechno. A dostáváme se ještě k tomu, jak se tady paní Alena vyjadřovala, nebo říkala svůj názor ve věci té komise a novely vůbec zákona o státním zastupitelství. Já tady jenom taky zastřídám ten svůj názor k tomu, že se zaprvé s jejím názorem stotožňuju, nebo v zásadě stotožňuju. Můj občanský názor, který by podle mě byl ku prospěchu toho veřejného blaha, je, že by neměl být v takové komisi být ani jeden státní zástupce, ani jeden státní zástupce, ten podle mě v takové komisi nemá vůbec co pohledávat a co dělat. Za další si myslím, že to je jenom, že jsou pořád a pořád můžeme čím dál víc vidět nárůst takových těch obecných snah, aby se institut státního zástupitelství zcela vymezil jakýkoliv společenský i politický kontrole. To si myslím, že není dobrý, protože nezávislost ještě neznamená absolutní moc. A další věc, myslím si, že pořád a pořád v průběhu celé ty debaty, ať to vezmeme na konkrétní věci, nebo z toho obecného pohledu narážíme na to, že státní zástupci by se měli vrátit k tomu, proč tady jsou, pokud se nebavíme o nějakých systémových změnách, kdyby tady v podstatě vůbec být nemuseli, ale že by při té své práci neměli zákony svými rozhodnutí a těmi právními názory, mnohokrát tady padlo slovo, pojem právní názor, tak já si myslím, že by svými takzvanými právními názory neměli právo nahrazovat, ale měli by je striktně provádět. A poslední věc, která mě ještě napadla v souvislosti s tím, co tady všechno odeznělo, tak je, a to zejména mě na tu myšlenku přivedla právě to, jak tam paní Alena hovořila o tom, nebo jste spolu diskutovali na to téma nejvyšší soud, že nejvyšší soud se vyjadřoval tak či onak. A je to opravdu žalostné, že soudy a soudci nejvyššího soudu a podobně, čím dál více jakoby z jejich vystoupení, jejich vyjadřování můžeme vnímat, že to státní zástupitelství opravdu nefunguje pravděpodobně tak, jak by mělo. A já se dostávám k takový mojí myšlence, mojí soukromé myšlence, soukromému názoru, pokud ještě tady u nás jakž takž trošičku platí svoboda názoru, tak doufám, že nedostanu zítra 8 let. Ale myslím si, že... Až pozítří, možná. No já už to jako hovorím, to dneska jako se... Ale na svobodném vysílači platí ta svoboda slova, tak musíte hovořit. To dneska takový zase vodu kážem a víno pijem, jo, takže ono někdy. Ale nebudu rozvádět, čas běží. Čili chtěl jsem říct, že jestliže já vždycky říkám, a už jsem to i tady, myslím, že i pro naše, v našem vysílání říkal, že můj soukromý Prouskův názor je, že v této zemi bohudík soudní systém funguje, ale selhávají v něm jedinci. A v případě státního zastupitelství systém státního zastupitelství nefunguje a výjimku tvoří pouze jedinci. A tím se dostáváme k tomu, že je opravdu, řekl bych, mělo by být politickým cílem, ale mělo by být i občanským cílem a jsem rád, že právě na této úrovni můžu spolupracovat se spolkem nebo respektive s institutem Aleny Vitáskové i dalšími subjekty v tom, že pokud tady vůbec instituce státního zastupitelství v této zemi bude, tak aby fungoval tak, aby nás z občany poškozený a oběti trestného činu chránilo před kriminalitou a zločinem a aby pracovalo ve prospěch slušných lidí a ne zločinců a aby nedělalo institut státní zastupitelství cestou svých státních zástupců nebo respektive některých svých státních zástupců, aby nedělali ze slušných a poctivých občanů blbce. To si myslím, že je taková preambule toho všeho, o co já se snažím. Tak, Alena Vitásková, ještě komentář k doplnění Zbyňka Prouska. Nebo já se můžu pod to podepsat, to, co řekl. To, co řekl Zbyněk, tak se můžu pod to podepsat v plném rozsahu. Skvěle, a já bych možná na to navázal i další věcí, protože máme tady délku funkčního období nejvyššího státního zástupce, kterým je Pavel Zeman. Ministerstvo spravedlnosti v čele s Marií Benešovou přišlo s návrhem 7 let, nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman chce 10 let, nakonec se shodli v rámci legislativní rady vlády na 7 letech. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman odsloužil 9 let, má ještě 3 roky před sebou, to znamená 12 let na postu nejvyššího státního zástupce. Zdá se vám to i tak přiměřené, paní Alena Vitásková? Rozhodně se mně to přiměřené nezdá. Já si myslím, že maximum, absolutní maximum je 6 let.
Berte, že i prezident republiky má funkční období určené, může opakovat dvakrát. Dříve předseda energetického regulačního úřadu, nezávislá organizace, nezávislý institut, měl 6 let a mohl opakovat dvakrát funkci. Takže co to tu má být za výjimku 7, 10 let, proč? U předsedů okresních a krajských státních zastupitelstev jsou určena obecná data. Podle toho, kdy byli jmenováni do svých funkcí, tak jim ty funkce také vyprší. Tak proč je taková specialita u 3 nejvyšších státních zástupců? Abychom byli opravdu konkrétní, jde o Pavla Zemana, Ivo Štvána a Lenku Bradáčovou. Proč mají tyto 3 takovou specialitu v rámci funkčního období? Jak si to vysvětlujete? To je pro mě nevysvětlitelné. To je nevysvětlitelné, proč jsou takovéto výjimky na státním zastupitelství, když v jiných institucích je to skutečně jasně dáno a je to funkční období podstatně kratší. Já si myslím, že kdybychom šli po vzoru skutečně, já nevím, Švýcarska nebo Německa, tak to vypadá úplně jinak. Ale tady jsou nějaké zájmy a já se obávám, že to nejsou zájmy volených struktur. Zbyněk Prousek, váš komentář. Můj komentář, zase stručný, prostě jako člověk mám pochopitelně nějaký názor, nemám tomu potřebnou materii, nicméně přikládám se k tomu, že to období takzvaně co nejmíň, to je můj názor, co nejmíň, rozhodně ne co nejvíc, aby to byl jakýsi post, zase právě to post Boha na zemi, prostě dostanu svoji židličku a tu mi nikdo neveme. To si myslím, že je špatně a je to v rozporu s tím, jak jinak běží vůbec ten společenský systém. To znamená, tím chci říct, že maximálně na dobu jedno volební období, tak jako občan si volím nějaké svoje elity, kterým prostě věřím, pak třeba zklamu, tak si můžu volit jiný, ale nevidím důvod, proč by někdo měl být jako Zeus na své hoře, prostě neomezeně. A když se vrátíme k těm, ještě navážu na ten termín 12 let, tak za prvé si myslím, že to je absolutně nepřiměřená lhůta, doba, a za druhý v praxi je to taky tak vidět, těch 12 let. A já si myslím, ať si to kdo si na to odpovědět chce, ať si odpoví podle svého nejlepšího svědomí a vědomí a podle toho, co se ve společnosti děje. Ale já si myslím, že ode dneška 12 let dozadu, když porovnáme, co nám institut státního zastupitelství předvedl za o něch 12 let, tak si myslím, že se zrovna moc čím chlubit nemáme. Nebo respektive já bych se na takové funkci asi ničím chlubit neměl. Ale nebudeme sahat panu nejvyššímu do svědomí. A tomu třetímu podle mě také nevysvětlitelné. Takže asi tak moje odpověď. Tak my se postupně propracováváme v té sestavě státních zastupitelstev nahoru. Řešili jsme obvod, město, okres, kraj, vrchní a teď nejvyšší státní zastupitelství a vrhneme se na další téma, protože Institut Aleny Vitáskové předložil ministryni spravedlnosti Marii Benešové další podnět k zahájení kárného řízení s nejvyšším státním zástupcem Pavlem Zemanem, o kterém tu padla řeč. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman totiž předložil nejvyššímu soudu sfalšovaný důkaz, aby dosáhl odsouzení Michaely Schneiderové, ne, která byla již zproštěna odvolacím vrchním soudem. Ne, to ne. To není pravda. Není, to vypustte úplně. My jsme to řešili v našem minulém pořadu. Ne, ale to nebylo, já jsem dávala podnět na kárné řízení, protože on mě při dovolání předložil nejvyššímu soudu nepravdivý důkaz. A vždy to jsem tvrdil, nebo co? Ne, Schneiderovou jste říkal. Aha, tak to není v souvislosti s Michalou Schneiderovou. No to bych nebrala do souvislosti, já jsem brala on se dovolával vůči mému případu. Jo? Aha, vůči vašemu případu. No. Ano, ale měl tam sfalšovat některé důkazy. Ano, mě by zajímalo, jaké důkazy Pavel Zeman sfalšoval a jak to vůbec dokázal. Takže, jak už jsem o tom hovořila minule, v kauze solárních elektráren, zemkových solárních elektráren, kdy jsem byla vrchním soudem v Olomouci zproštěna, tak Pavel Zeman se dovolal k nejvyššímu soudu a v tom dovolání uvedl nepravdivé, já bych řekla, sfalšované důkazy. A já jsem přesvědčena, že to bylo z toho důvodu, aby dosáhl mého odsouzení, protože žádal, abych dostala alespoň podmínku.
Takže tento důkaz, který tam předložil, tak jsme vyhodnotili s našimi právníky, no a já jsem se rozhodla a podala jsem nejen podnět na zahájení kárného řízení paní ministryni Benešové, ale i trestní oznámení na Pavla Zemana. Takže trestní oznámení na Pavla Zemana běží, to není ukončeno. A co se týká kárného řízení, tak paní ministryně se s tím vypořádala po svém, což mě překvapilo, protože sdělila, že to všechno nastudovala a že samozřejmě se to vrací na prvoinstanční soud a že ať se obhajují u prvoinstančního soudu. Takže jsem to všechno pojala trošku s úsměvem, protože jak se chcete obhajovat u prvoinstančního soudu s tím, že státní zástupce předkládá nepravdivé důkazy, když soud nemusí brát další jiné důkazy, on si rozhodne, které důkazy vezme. A on ty nepravdivé přijal. On ty nepravdivé důkazy prostě už přijal a dokonce s něma státní zástupce manipuloval a předkládal je nejvyššímu soudu. Takže je to taková pohádka o kohoutkovi a slepičce, protože mnozí posluchači, kteří se dostali do těchto spár trestních nebo soudních řízení, tak vědí, jak to běží, že vy dáte celou škálu důkazů a soud se tím vůbec nezabývá a vezme ty nepravdivé sfalšované důkazy státního zástupce jako směrodatné. Takže to je jenom tak pro zasmání, ale nicméně trestní žaloba nebo trestní oznámení stále se ještě prošetřuje, protože jsem se odvolala a tam už teď hraje roli trošku jiný paragraf. Ten paragraf se jmenuje 347a trestního zákona, to je maření spravedlnosti, takže státní zástupci, kteří to dneska šetří, to z mého hlediska trestní čin nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, tak se dostávají do složité situace, protože jestli chtějí zametat stopy tady v této věci a snaží se o to, tak se dostávají na hranu maření spravedlnosti, což je trestný čin. Takže tak to je to, jo? A já bych to dal, já jsem vyloženě bránila to, co bylo použito proti mně. Ano, myslíte, že tady mají nakročeno k tomu, aby podrželi svého v podstatě šéfa, svého nadřízeného, ti státní zástupci, kteří to budou šetřit? No tak nakročeno, oni nakročeno samozřejmě mají, protože u nás se neberou v potaz skutečná fakta. U nás jsou případy a kauzy, a já to můžu potvrdit, kdy se fakta prostě deformují, kdy se padělávají, když se s nimi manipuluje, takže uvidíme, jak to půjde dál, ale nicméně já už teď pracuji s tím, že začínají mařit spravedlnost, jestli nechtějí prošetřovat trestnou činnost na státním zastupitelství. Tak a podíváme se na poslední dnešní téma našeho rozhovoru, protože chtěl bych se ještě závěrem pozastavit u rekonstrukce státu Karla Janečka. Jehož aktivisté navštívili Marii Benešovou, které dali jasně na srozuměnou, já bych to možná dokonce i hodnotil jako formu nátlaku nebo vydírání, výhružek možná i, že pokud nevyhoví dalším požadavkům státních zástupců, tak se nevylučuje, že se uspořádají další demonstrace. Toto je skutečně vystupování mafie s mafiánskými metodami nebo rukopisem, protože jak Lenka Bradáčová, tak i Ivo Ištván absolvovali oba americký vládní program International Visitors Leadership, což je několika týdenní stáž ve Spojených státech amerických, financovaná americkou vládou, ministerstvem zahraničních věcí, no, ministerstvem zahraničí, přes americkou ambasádu v Praze. No a tato americká ambasáda v Praze si vybírá takzvaně perspektivní kádry, nadějné kádry, a tito nadějní kádry jsou potom nainstalováni do vlivních pozic státní správy s předpokladem, že svou agendu budou vykonávat v souladu s požadavky a přáními americké řídící moci, kterou byli dostatečně vyškoleni. A Janečkova firma mimochodem sídlí hned vedle budovy americké ambasády v Praze, jeho nadace pořádá tiskovky v americkém centru v Praze, které opět provozuje americké velvyslanectví. Samotný Karel Janeček studoval ve Spojených státech amerických, kde prošel blíže nespecifikovaným výcvikem amerických zpravodajských složek, údajně. Janečkův fond ve spolupráci s americkým velvyslanectvím v Praze připravil program a sérii přednášek o tom, jak bojovat proti korupci, a pozvanými hosty a odborníky v těchto přednáškách nebo seminářích
byli právě lidé napojení na státní zastupitelství. Lenka Bradáčová, Ivo Ištván a další. Takže tu mapujeme totální provázanost Karla Janečka a jeho rekonstrukce státu se státními zástupci. O čem to podle vás vypovídá? Má americká administrativa v své koně ve vrcholových nejvyšších funkcích státního zastupitelství, které ještě navíc v týle podporuje a poskytuje jim logistickou podporu Karel Janeček a jeho rekonstrukce státu, tedy neziskový sektor napojený rovněž na americkou administrativu, protože jsem tu zmínil, že právě aktivisté rekonstrukce státu přišli za Marií Benešovou a dali takzvaně lidově řečeno nůž na krk, pokud nebudete akceptovat naše další požadavky ve směru k novele o státních zástupcích, tak mohou vypuknout další demonstrace. To je přímá výhruška. Jak byste se k tomu stavila, Alena Vitásková? Já bych je vůbec nepřijala k jednání. To je jedna věc, ale myslím, jak se zavíte si o té provázanosti. To je hezká odpověď. To je jako za prvé, čili já bych takovou to partu nepřijala, protože jestli chce paní Benešová jednat skutečně s nějakými spolky a neziskovkami, tak by si měla vybírat ty, které nejsou financovány nejen ze zahraničí, ale ani z veřejných financí, to je za prvé. Za druhé, když už je přijala, tak si s tím musí umět poradit a jestli se přikloní k tomu, že nás tady bude řídit jiná velmoc, což v této chvíli jsou Američané, tak pak se s tím nedá nic dělat, ale my jsme takoví, já bych řekla, ubožáci, že si nedokážeme vládnout sami, tak ať už to konečně řekneme, že si neumíme vládnout sami a že k tomu potřebujeme buď velmoc americkou nebo ruskou v dřívější době. A ať to je občanům jasné, ale nehrajme si na to, že jsme stát, který má vlastní strukturu, vlastní řízení a přitom v těchto základních věcech tu máme vyškolené experty a u těch zahraničních firem a tito experti nám pak řídí stát, protože dneska můžeme říct, že Česká republika do jisté míry je řízená nevolenými strukturami. To už dneska se hovoří všeobecně. Myslíte, že aktivisté z rekonstrukce státu Karla Janečka odhalili více, než by chtěli, že série demonstrací v České republice, které jsou orchestrované milionovým chlívkem pro demokracii, tak ve skutečnosti podporuje a financuje Karla Janeček a jeho rekonstrukce státu napojená jednak na americkou administrativu a jednak s provázáním s vrcholovými státními zástupci jako Lenkou Bradáčovou anebo Ivo Ištvánem, se kterými Karel Janeček pořádá série přednášek v americkém centru v Praze a Lenka Bradáčová a Ivo Ištván ještě k tomu všemu absolvovali onen americký vládní program International Visitors Leadership, který jsem zmínil, takže těch důkazů, které na sebe kupíme, je tolik, že se rovnají téměř jistotě o propojení na americkou řídící moc v České republice. Zbyněk Prousek, váš komentář. Tak já se tady toho komentáře nezhostím v plném rozsahu, nebo asi ve vámi očekávném rozsahu, protože to jsou pro mě informace naprosto, zaprvé mě tak šokovalo to, co jste teďka řekl, že se tady nadechuju a piju vodu. Za druhý je pravda, že bohužel nás tady, to, co říká paní Vitásková, naopak si se totožuju, že nás tady ovládají nevolená moc, to si myslím, že je i můj občanský názor. Za třetí, to, co říkáte, na to bych asi snad jenom reagoval tak, že to snad opravdu stojí za zpracování nějakého podnětu pro orgány BIS, ale teď je otázka, co ty orgány BIS chtějí, anebo mohou, anebo můžou zjistit, nebo co jim dovoleno zjistit. Ale je to rozhodně zajímavé. Myslím, že když Michal Koudelka obdržel vyznamenání od Jenny Gospelové v rámci Pentagonu, tak to asi BIS nevyšetří. Pokud bude BIS, to je jako mám spíš básnička teďka, pokud bude BIS vyšetřovat jako GIPS, tak se teda daleko rozhodně nedostaneme. Ale zaujímavé tam třeba jak říkala paní Alena, že by vůbec nikoho takového nepřijala. Já si myslím, že toho přijímání, obecně, teďka to řeknu obecně, by měl fungovat takový jeden ze základních klíčů. A to přijímat toho, kdo kope za nějakou veřejnost, kdo kope za nějaký veřejný blaho a trošičku být rezervovaný v přijímání toho, kdo kope vyloženě za nějaký svůj zájem, protože ten obyčejně v tom vždycky bývá nějaký čertík. Takže to jsem měl potřebu tady k tomu zareagovat. Co se týče paní Benešové, já s ní osobně měl jsem možnost si poznat i osobně, mám z ní jako člověka velmi dobrý pocit, mám velmi dobrý pocit z jejich reakcí na aktuální situaci.
A myslím si, že tím se dostáváme k tomu, co tady bylo naznačeno, zmíněno, co prošlo diskuzí, že prostě takzvaně, jak se říká, kdo je Benešová, jim do toho vidí a proto není Benešová žádoucí. A si to každý vyloží, jak umí. A co se týče padlo tady taky jméno paní Bradáčové, já jsem zaprvé tuto dámu jako státní zástupkyni oslovil právě v úplném úvodu, v takové preambuli v úvozovkách řečeno, k té téme antišmejdí činnosti a můžu vám říct, že mě její reakce velmi zklamala. A za druhý, aktuálně jsem se se jménem Bradáčová, nevím, jestli je to nějaká souvislost nebo není, setkal ve dvou anonymních oznámeních a ty anonymní oznámení mě nabádaly k tomu, abych se začal věnovat, aby svůj úhel pohledu zaměřil k majetku paní Bradáčové na Mělnicku, Rounicku a okolí a na vztahy mezi klubičkem Zmí na Mělníku. Takže tolik, ale nic jsem tam nedělal, považuji to za tím za holou. Tak jak jsem tu informaci přijal, tak jak se říká, leží tady u mě na stole. Takže uvidíme. Co se týče ještě stručné reakce na to, co tady padlo v souvislosti s osobou nejvyššího státního zástupce, respektive to, co tady říkala paní Alena Vitásková z jejich vlastních zkušeností, postřehu, poznatku a informací, k tomu není co dodat. Myslím si, že to řekla naprosto vyčerpávajícím způsobem a znova to všechno vidíme v tom stínu hůl bez. Kdo chce psa být, hůl si najde, a nebo to slepé oko. Kdo nechce vidět, nevidí. Já jenom k tomu si dovolím malinko doplnit, že v případě paní Vitáskové tedy já z toho jejího příběhu to vnímám tak, že aktivita nejvyššího státního zástupce byla obrovská, to znamená iniciativa, aktivita prosazování v úvozovkách práva tady byla velká. A když teďka bych to očekával jako občan u toho přístupu vůči těm více jak 100 okradeným lidem, těma šmejdíma hyenama, k té škodě, milionovým škodám, k těm 80 podezřelým osobám nebo 80 osobám mělnického gangu, a to všechno ještě porovnám v návaznosti a ve stínu toho dalšího mělnického klubka Zmí, na kterou je tato chobotnice napojena, tak najednou to pana nejvyššího státního zástupce nezajímá. Já tady mám, někde bych našel šuplíku, jak se říká lidově, papír, kterým státní zástupce jednou větou věc postupuje místně příslušnému státnímu zastupitelství a já jako občan mám právo se domnívat a nemůžu vyloučit situaci, že pan nejvyšší státní zástupce Zeman nehnul ani brvou, ani prstem pro to, aby udělal něco pro 22 okradených stařečků a stařenek, pro průnik práva, pro to, aby se tito lidé dovolali spravedlnosti, aby ta spravedlnost fungovala i v Mělníku. Ne protože jsou poškození z Mělníka, ale protože pachatelé jsou z Mělníka, neudělal prostě nic. Takže teď si můžeme dát na misku vah takové dva příběhy. Můj příběh a příběh paní Vitáskové. V případě jejího příběhu aktivita až horoucí a v případě mého příběhu aktivita na úrovni ledu. Asi každý to vyhodnotí, jak umí. Alena Vitásková, váš komentář k tomu? Tak toto jsme už poměrně rozebírali a pan Prouzek má pravdu. Prostě pan nejvyšší státní zástupce, který je zodpovědný za činnost státního zastupitelství, skutečně kauzy některé ho zajímají, možná, že ho zajímají víc ty, které jsou určeny, že ho mají zajímat, a některé se zametají pod koberec. Vemte takové OKD. Teď je to záležitost, která je hodně medializovaná v posledních pár dnech, vyšetřovací komise. Já jsem v roce 2016 podávala trestní oznámení právě na aktéry kolem OKD. To, že to nikdo nechtěl šetřit, že to běhalo od čerta k ďáblu, že státní zástupci to zhazovali tak dlouho, až to skončilo, že tam se nic vlastně nestalo, že tam nejsou žádné další zjištění, které by se měly stíhat. Takže to berte, že všichni vědí, k čemu tam došlo, každý obyčejný člověk. A tady to nemá kdo šetřit. Myslíte si, že to, co dneska odvádí Piráti, protože to je člen strany Pirátů, který to nějak rozpumpoval jako předseda té vyšetřovací komise, že k něčemu dojde? Ano, oni to zpracují, ale to je práce přece policajtů a státních zástupců, ne aby to dělala vyšetřovací komise parlamentu. Vždyť oni pochybili, že to nevyšetřili za těch 15 let a že nechali ukrást miliardy.
A jestli oni tady toto všechno podají, podávají nějaké podněty na trestní, tak kdo to bude šetřit? Bude to šetřit takový státní zástupce, jako je Mezlík? No tak to skončí tím, že se nic nestalo. No, protože bude mít kryté záda od Zemana. Bude za policií tam řešit něco, já nevím, ministr vnitra. Vždyť pan Hamáček je členem Aspenu, to je nějaký ten spolek od pana Bakaly. Takže se podívejte, že přestože snaha poslanců je, že něco dali dohromady, tak kdo to vyšetří, kdo to předloží soudu? No nikdo. A až to dojde k soudu, možná někdy, já tomu nevěřím, tak se řekne, že je to promlčeno, anebo že ty důkazy nejsou tak dostatečné a prostě vždycky z těch lidí tu dělají legraci všichni. Takže to je závěr k státnímu zastupitelství. Tohle jsou vlastně záležitosti, které mají přesah do mezinárodních struktur na mezinárodní úroveň. A vy jste tu právě zmínila Jana Hamáčka, předsedu ČSSD, který má vazby právě na Aspen Institute, který je propojený přímo s mateřskou organizací provázanou s americkými neokony a ti vlastně vykonávají určitou agendu americké řídící paralelní moci v České republice. Totiž to není všechno, jak jsem zmiňoval v rámci těch státních zástupců, a to by byla má poslední poznámka dnes. Mnozí z nás totiž nevědí, že v České republice sídlí právnická iniciativa pro střední a východní Evropu Center and East Europe Law Initiative. A tato americká iniciativa sídlí v České republice a dlouhodobě působí v České republice a má za cíl provádět školení českých státních zástupců, policistů a soudců. Slyšíte dobře. Považte, co má nějaká cizí iniciativa v České republice školit naše státní zástupce, policisty nebo soudce. Tato iniciativa v České republice už působí od roku 2001 a tehdy dostala od zastupitelů Praha 2 celý park, včetně vily Morice Krébeho a všech dalších nemovitostí do pronájmu na 75 let a to za symbolickou cenu pouhých 100 000 korun ročně. Za pronájem sídla této americké iniciativě CLI se tehdy vehementně přimlouval kdo jiný než Václav Havel, který jim děkoval za nějakou udělenou cenu a za to, jak nám pozval. Oni mu povysili na karkasy nějakou medaili, on začal být vděčný a proto jsem pozval a tak dále, klasika. A CELI, tato organizace nebo asociace americká iniciativa, je placená z prostředků vlády Spojených států amerických prostřednictvím vlivových agentur USAID a Freedom House, řízených ministerstvem zahraničí Spojených států a spřátelených organizací přímo provádějících intervenční americkou politiku, tedy Open Society Foundations a George Soros Foundations. Jak si vysvětlujete, že v České republice něco takového může vůbec existovat tiše a nerušeně nepozorovaně téměř 20 let? Americká iniciativa v České republice, která školí české soudce, policisty a hlavně také státní zástupce. To je něco neuvěřitelného, ale na Vytázku a váš komentář poslední k tomu. Já myslím, že k tomu není co dodat a posluchači si udělají sami obrázek, jaká je v České republice vymahatelnost práva a spravedlnosti. Zbyněk Prousek, váš poslední závěrečný komentář. Můj komentář ke všemu tomu, co jste řekl, že vymahatelnost práva v této zemi je žalostná. K tomu, co tady padlo, udělal jsem si poznámečku na papírek, že to znova potvrzuje pojem objednání a neobjednání trestního řízení a pojem pseudokauza. Další papírek tady mám, jak tam říkala paní Alena, nebo vy jste to říkal, že od toho ten někdo takzvaně utekl. Můžu dát příklad, já jsem byl v rámci svých prověrky svých oznámení, jsem přijel podplukovník pro boj s organizovaným zločinem z Hradce Králového a když jsem začal asi 7 minut souvisle povídat, čeho všeho by se to týkalo a kam až vedou nitky od této mojí kauzy, kterou už nebudu opakovat, tak z té kanceláře vzal vodu na pití a normálně utek. Takže já znám ten útek i v praxi, to bylo jako když si na vojně, když byl bojový poplach, jak utíkal. A co se týče, jak říkala paní Alena o tom, že jestli to bude dozorovat nebo řešit ten státní zástupce, jak ho jmenovala, teďka to jméno nevím od M, tak já mohu doporučit paní státní zástupkyni Lucikovou, kdyby v případě byla nějaká nouze, tak si myslím, že to je odborník na svém místě. Akorát je otázka teďka, jakam tu odbornost budeme potřebovat naklonit, jestli doleva nebo doprava. Čili jestli k tomu slepýmu oku nebo k tomu pejskovi a ty holi. V souvislosti s tím, jak to taky tady padlo, ještě taková malinká reakce na závěr,
je o tom promlčení, nepromlčení. Já jsem v souvislosti s tou mělnickou, s tím mělnickým podivhodným a pozoruhodným a rozporuplným dozorem dostal takovou informaci asi před, no, ono to bude už více jak rok, nebo dvě mě lety, a ta informace měla vznít asi v takovéto časové ose. Podržím to, co to půjde, potom půjdu marodit a potom půjdu do důchodu. Všem posluchačům, jak vám, pane Vítek, tak paní Aleně, i všem našim posluchačům doporučuji se nějakým způsobem, použiju slovo, popídit se, kdo ze státních zástupců, mělníků, byl v minulosti dlouhodobě nemocný a kdo teď odešel do důchodu. Vřele to doporučuji. A co se týče domácí úkol, toho úplně poslední reakce k těm státním zástupcům a k těm vlivům a nevlivům cizí moci, tomu se vyjadřovat nechci, ale já se budu držet ty naši domácí půli, kterou taky vidím, už jako v takovou bych dost, řekl bych, závažnou, a určitě to je taková určitá výzva pro řešení na těch nejvyšších stupních naší společnosti. A to je ten, že jestliže se víceméně shodujeme, nebo já zastávám názor v rámci svobody názorů, že státní zástupce zastupitelství nefungují a že státní zástupci si zákony vykládají podle svého, to znamená, že už teda nerespektují ani moc zákonodárnou, protože já jako občan, my občané si volíme své poslance. Poslanci ve svém zákonodárném sboru schvalují, vytváří zákony jako normy společnosti a ty zákony pak jsou závazné pro všechny. A jestliže státní zastupitelství si tyto zákony upravuje pod maskou právního názoru, jak chce, tak znamená, že v tom případě si to vykládám tak, a nikdo mi to nemůže nepřesvědčivo opaku doposavat, že to plive na ty poslance, plive na jejich práci, plive na ty lidi, který ty poslance volí, plive na zákony, které ty poslanci přijmou, to znamená, že nerespektuje moc zákonodárnou a potažmo nerespektuje ani moc výkonnou. To znamená, že zase se ptám na závěr, pro koho tady ti státní zástupci jsou? Slouží opravdu veřejnosti, anebo už jsou kolem toho Zeusa na jako bohové absolutně nedotknutelní? Čili takto já bych asi ukončil ten svůj. Alena Vitásková, vaše závěrečné doplnění, Zbyňka Prouská, nebo je to všechno? Já už jsem řekla všechno. V dnešním pořadu speciálu o státních zástupcích jsme se podívali na některé ustanovení v novele o státním zastupitelství Ministerstva spravedlnosti v čele s Marií Benešovou, ale prozkoumali jsme také případy okresní státní zástupkyně Mělník Věry Lucikové, okresního státního zástupce Jihlava Kamila Špeldy, obvodního státního zástupce Praha 3 Pavla Poláka, soudce Josefa Baxu, městského státního zástupce Praha Jaroslava Šarocha, státního zástupce vrchního státního zastupitelství Olomouc Radka Mezlíka, vrchní státní zástupkyně Lenku Bradáčovou, nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana a pravděpodobné napojení na paralelní americkou řídící moc neboli administrativu vrchní státní zástupkyně Lenky Bradáčové i Ivo Ištvána plus jejich provázanost s rekonstrukcí státu Karla Janečka, kteří navštívili Marii Benešovou, se kterými pořádají sérii přednášek v americkém centru Praze a jejíž aktivisté, míněno aktivisté Janečkovi rekonstrukce státu, vyhrožovali ministryni spravedlnosti Marii Benešové, že pokud nevyhoví požadavkům státních zástupců připravované novele, může to vyvolat další série demonstrací milionového chlívku pro demokracii a evidentně s logistickou a finanční podporou rekonstrukce státu Karla Janečka, tedy opět jakési paralelně řídící moci neziskového sektoru, který totálně narušuje nezávislost justice a ústavní zřízení legitimních voleb, které se snaží nabourávat výkřiky z ulice. Tohle bohužel oranžový náčelník Jan Hamáček nevyšetřuje s napojením na Aspen Institut s vyšetřováním v rámci předsudečné nenávisti, třeba že je to ukotvené ve výčtu ideozločinů, které zahrnují v podstatě jakýkoliv nesouhlas s dnešním vládním establishmentem. My ještě jednou děkujeme Aleně Vitáskové, předsedkyni institutu Aleně Vitáskové. Paní Aleno, děkujeme, hezký večer. Já děkuji vám a přeji posluchačům hezký večer. A také detektivu a lovci šmejdů Zbyňku Prouskovi, který také spolupracuje s institutem Aleny Vitáskové. Pane Zbyňku. Já ještě než se rozloučím, tak řeknu, že asi pravděpodobně sejdeme se na Ruzyni, to znamená první počká na druhého. A určitě se nám bude odměnou odposlech telefonů a odposlech našich počítačů.
Takže to je... Pokud nemyslíte letiště, ale vězení, tak doufejme, že to bude to letiště přece. Vězení, myslím, že pro mafie si teďka jméno Vitásková a Prousek velmi ve svém sešitku, ne poznamená, ono už tam je, ale potrhne červeně. Takže jak říkám, první počká na druhého a jinak se s vámi loučím a děkuju. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout v archivu nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz pod odkazem archiv, ale můžete se vypravit také na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio a tady si tento pořad můžete také poslechnout a hlavně se přihlásit k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali žádné z našich dalších vysílání. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemně strávený večer a těším se s vámi opět příště naslyšenou.